Tak dobré ráno, ženy, já vás zdravím. Zdravím vás z hotelu v Praze, kde jsem celý týden na školení. Pusa už je trošku lepší, ale pořád mám tuhle stranu oteklou, takže trošičku ještě pořád to není ono. Nicméně já jsem vám slíbila novinku. Minulý týden jsem nahrávala video s novinkama pečující kosmetik Sevamisa. A jenom bych vám chtěla říct, čekala jsem do tohle týdne, protože mě oslovil Pure District, protože se jim asi líbí moje videa a to, jak to dělám, tak mě oslovili mě, jestli bych nechtěla s nima spolupracovat. To znamená některé výrobky, které jsem minulý týden si objednala a už jsem je testovala, tak něco jsem si koupila, něco mi dali na vyzkoušení. A já, protože jsem se s nima domluvila, tak bych vám chtěla jenom říct ještě před tady tím videem, než ho uveřejním, že uveřejním tohoto videa potom bude platit sleva 10% na některé výrobky, hlavně na ty nezlevněné, to znamená jenom výrobky v značky Combé, Vamisa a na Perpetuum, což je to anti-aging sérum. A ta bude platit od 16. ledna do 22. ledna na e-shopu Pure District a v kamenné prodejně Budečská Praha 11, Praha 2. Já vám to samozřejmě dám ještě do popisku, ale jenom jsem vám chtěla říct k tomu tady tu informaci, tak mějte se hezky, hezký den a podívejte se na video, jsou tam, je tam jedna velmi kvalitní novinka, kterou už týden vlastně testuju nebo si dávám na obličej. A pak jsou tam věci, které jsem nepoužívala, ale Vamisa je má a má je jako novinku, jako Vamisa Fresh, takže taky se podívejte. Tak jo, hezký den a já se jdu školit. Ahoj, milé ženy, já vás zdravím. Dneska mám pro vás speciální video. Které se bude týkat samozřejmě denní rutiny, noční i denní rutiny mé péče o pleť. Já jsem v minulý týden v tom krátkém videu ukazovala samozřejmě tu večerní péči, kdy jsem apelovala na to, aby ženy dodržovaly dvoufázové čištění pleti. A kdo mě sleduje, ví, že zhruba rok používám korejskou kosmetiku Vamisu přírodní, na bázi, která je výjimečná v tom, že vlastně je dělaná na bázi fermentování, kvašení přírodních sukulentů a je zpracována tak, aby vlastně se dostávala co nejlíp do pleti. Já jsem de facto tu Vamisu kupovala minulý rok, myslím si, že v dubnu poprvé. Ještě někdy jsem to míchala s Inlightem a teď bych řekla, že tak půl roku už nepoužívám nic jiného. A před tím, než jsem odjížděla na Zanzibar, myslím si, že v listopadu, jsem poprvé použila tady ten Perpetuum Anti-Aging Perpetuum Serum. Já jsem ho používala špatně, já jsem ve videích říkala, že je to poslední vlastně krém, který si dávám na pleť, což jsem vám vlastně mylně prezentovala. Já dneska znova pro vás mám nachystaný celou tu proceduru, tak jak ji dělám a jak by se dělat měla. Nicméně mám pro vás asi tři novinky, které jsem nepoužívala já a jednu, která je úplně největší vlastně novinka z minulého týdne. Takže já jsem teď už mám odčištěno dvakrát, to znamená, že nejdřív jsem použila, tak jak ukazuju ve videích, použila jsem tady ten odličovací olej. V současné době oni mají dva, už teďka tenhleten, pak je gel odličovací Vamisa, který je určený spíš pro mastnější pleť, já mám spíš suchou nebo normální, ale spíš suší. A potom mají ještě v olejové podobě, teďka odličovací olej, tady z té řady Fresh opunciový olej. Ten jsem já neskoušela, ten nemám.
takže kdo by chtěl vyzkoušet, může vyzkoušet i ten. Já teda používám tady ten, který mě vyhovuje. Postup je takový, že se odlíčí vlastně olejem obličej, navlhčí se, udělá se z toho taková jako kdyby emulze bílá a tamponkama se celá odlíčím. Jdu do vany nebo do sprchy nebo do sprcháče, umeju to vodou, utřu, nanesu tady tenhle ten krém, můžete nanést ještě gel, oni mají gelovou složku, ten je určený spíš pro právě zase pro mladší pleť, pro mastnější, tady tenhle ten takový normální krém, který napěníte, udělá se taková krásná hladká pěna, spláchnete, umejete. Tak, já dneska použiju tady ten peeling, z toho důvodu, že jsem teď ještě pro vás točila video a zkoušela jsem od včerejška ještě nějaký make-upy, tak abych si to pořádně očistila. A zítra bych šla asi do sauny, ale nejdu, takže si to očistím teď. Tady tímhle s tím enzymatickým peelingem, který není nějak abrazivní, jenom má v sobě nějaké složky, které nám pomůžou zase právě odstranit takovou tu odumřelou pokožku, která se obnovuje a kdyby tam, která by tam být neměla na té pleti. Takže takhle krásně to odčistím. Ještě jednou pěkně. Tak, jsou tam určitě nějaké složky ovocných kyselin, které jsou ale v jiné podobě, než známe. A to neumím úplně tak po chemické stránce dobře vysvětlit, ale když byste chtěl někdo z vás si víc poslechnout o tom, co je Vamisa, kde se prodává, kde vlastně, proč ji začala paní doktorka Lucka Havlíková sem dovážet do Česka a v čem je unikátní ta Vamisa? Já už jsem o tom mluvila, že je to prostě kosmetika, která je přírodní, nemá v sobě žádné složky z té konvenční kosmetiky a vyrábí se takovou speciální metodou kvašením a fermentováním jenom rostlin a bylin bez přídavku vody. Ale ona tam daleko líp všechno vysvětluje, takže když byste chtěl někdo, tak si určitě poslechněte. Ty podcasty mají a paní Lucka a paní Lída, která s ní vlastně spolupracuje, tak má strašně krásný hlas, strašně hezky se ty holky poslouchají. Je tam o Vamise, je tam o těch novinkách, je tam o Vamise Fresh, která v sobě zahrnuje právě tady tyhle ty opunciové věci, které vám ještě ukážu. A daleko líp to vysvětlí po té chemické stránce. Já jsem laik, já jenom hltám a pak to zapomenu většinou. Tak, ale pro mě je důležitý to, že to prostě funguje úplně jinak než konvenční kosmetika. O tom jsem už mluvila, že před těma 3 rokama už vlastně v zásadě normální konvenční kosmetiku nepoužívám, protože jsem měla pocit, že mi na tu pleť nedostačovala, chtěla jsem mít šťavnatou, nechtěla jsem mít papírovou, takovou zvláštní. Tak a já teda dneska použiju, abych to dokonale hezky udělala všechno, tak použiju tady tu hydrogel masku zelenou, která je v zásadě rozjasňující a tonizuje a regeneruje. A budeme potom pokračovat dál v té kombinaci těch věcí, který si potom budu dávat na obličej, abych vám to ukázala, něco vám právě řekla ještě o těch novinkách. Tak. Takže je dobrý si pak opravdu lehnout, ne, nic nedělat, protože ono to pak klouže. Vždycky musím to oddělat, až pak vidím, jestli jsem to tak klouže, že to jde strašně špatně. Tak jo, tady máme nos a tady máme dál. Tak, milé ženy, já jsem tady po 20 nebo půl hodině zpátky, takže odstraníme fresh gelovou masku od Vamisy. Tak, takhle krásně, skoro úplně se mi de facto vcucla, vůbec mi tam nezůstalo nic, že bych to měla ještě rozmazávat, takže úplně ta pleť to úplně snědla celý. Takže takhle krásně. Teď přichází vlastně třetí velmi důležitý krok, který
vlastně byste měli mít, to je po odčištění. Tonikum není, u Vamisi není tonikum stejný, jako máme my třeba tonikum pro odčištění, dodatečné odčištění pleti. Tohle to má trošku jiný smysl, tady to tonikum. A já teď do toho tonika vlastně přidám tady tu novinku. Firma Pure District se mnou, nebo oslovili mě, jestli bych s něma nechtěla spolupracovat, protože viděli moje videa a celkem asi se jim to líbilo, jak to dělám, že to dělám pro ženy kolem 60, že nejsem vlastně mladá žena. Takže takhle vlastně je ta kulička. A v té kuličce je schovaný velká koncentrace kyseliny hyaluronové. To je vlastně novinka. Vy si nakapete de facto takhle do ruky to sérum a nakapete to na tu kuličku a ono se to za chvilečku rozpustí. A nemá se to na to šahat, se jenom takhle rozetře a vlastně se rozpustí v tom množství toho séra ta kyselina hyaluronová, abych to řekla. Dobře, trošičku to lepí, malinko chvilku, vždycky je to takový maličko lepivý. Mělo by se to teda primárně dávat spíš ráno, protože dojde jako kdyby k tomu, že ta kyselina se dostane opravdu do pleti. Dneska teda jsem úplně asi dehydrovaná, protože to úplně hned je vsáklý všechno. Takže to je novinka, kterou Pure District minulý týden uvedl na trh. Já mám to balení, je jich tam 25 nebo 28, to znamená, že je to zhruba na měsíc. Vždycky ráno se dává po očištění do toho séra ideálně, do takzvaného toho tonika. Tak, teď přijde další fáze, kdy si dám vlastně tohle sérum z té řady Fresh, která je velmi hydratační. To je vlastně sérum, které se získává z kvašených vlastně listů, dužnatých listů opuncie, což je takový ten kaktus, který znáte z Itálie, z Afriky. Takhle krásně a zase ho vtlačím do té pleti. Vlastně oni zjistili, dřív se dělalo aloe, ale oni zjistili, že ta opuncie má ještě větší schopnost hydratovat tu pleť víc než ještě aloe. A takže celá ta řada Fresh je na hloubkovou hydrataci. Je to velmi zajímavé, kdy paní doktorka vlastně Lucka taky vypráví v těch podcastech o suché pleti a o prostě nedostatku hydratace, kdy samozřejmě hydratovat můžeme zevnitř a hlavně zevnitř, to znamená, měli bychom hodně pít vodu a tak, ale samozřejmě dostaneme tu hydrataci klidně i zvenku, to znamená pomocí tady toho séra. Já to tam trošičku vklepu a pořád je ta pleť taková malilinko, jako kdyby malilinko lepkavá. Tak, další krok je vlastně, kdy můžu dodat ještě další sérum. A to sérum je tady právě to Perpetuum Anti-Age Sérum, které vyvinuli, nebo paní doktorka ho vyvinula a je to jejich výrobek. Není to výrobek korejský, ale je vlastně výborný. Já už ho de facto dva měsíce určitě používám. Opravdu jenom malinký množství. Všechny ty výrobky té Vamisi jsou tak silný a koncentrovaný, že opravdu potřebujete malinko. Nemusíte vůbec dávat moc, stačí strašně malé množství. Tak a poslední teda krok, který v té péči o pleť dělám a dělám ji i večer, i ráno, tak já si nanesu ještě tady ten výživný olej, kapku, do dlaně. Si dávám tady ten
Nourishing Cream, tady tenhle ten výživný krém na noc. Zase nemusíte moc, stačí malý množství. A přes den místo toho krému dávám jenom tady tenhle lotion, což je jemnější, není tak hutný, jako je krém. Tak. A tím jsem vlastně završila tu nejlepší péči, kterou si můžu dopřát od Vamisi. A takže takhle krásně. A teď ta pleť je taková malinko mastnější, ale během, já nevím, 5 minut, většinou ráno, já vlastně tuhle tu proceduru dělám i ráno. Jediný rozdíl je, že nedávám masku a vlastně nedávám po každý peeling. Ten dávám jenom jednou za týden. Tak a ještě, když byste chtěli jo, si to zafixovat, tak si ještě můžete takhle přesto klidně stříknout tady ten spray z té opuncie. To je takzvaný vlastně toner mist tonicum, který můžete i použít klidně přes make-up nebo během dne, když potom máte pocit, protože teď se samozřejmě topí a ta pleť může být vysušená a přesušená, tak i během dne klidně můžete a můžete. To by bylo moje každodenní a v zásadě noční i částečně ranní péče o pleť s kosmetikou Vamisa. Tak já doufám, že ty z vás, který si Vamisu na základě mých recenzí a mých videí koupili, že jsou spokojeni tak, jak já, protože já zatím nemíním měnit. Pouze jsem objednala mezi Vánocema ještě jednu značku korejskou, kterou jsem chtěla vyzkoušet. Nicméně jsem zjistila, že v krému jsou taky dimetikony. Byla jsem z toho zklamaná, protože ta značka je strašně propíraná na YouTube a je to prostě bestseller a blé, blé, blé. A spousta těch make-up artistů to používá i pod make-up. Ale nicméně jsem zjistila tady to. Já samozřejmě pro vás to video mám taky. Taky jsem to vyzkoušela, ale prostě ta Vamisa pořád vede tím, jakým způsobem je vlastně vyráběna. Takže já vám ještě jednou moc děkuji za sledování. Určitě pod videem budete mít odkaz, budete tam mít i link na tu slevu. Takže vyzkoušejte, Vamisa má vzorečky, nemusíte si kupovat celé množství, můžete si to nejdřív vyzkoušet ve vzorečkách, ale já jsem opravdu přesvědčená o tom, že jakmile to jednou vyzkoušíte a jakmile si uděláte očištění, dáte si na to tady tohleto tonikum nebo tady to sérum tonizační, jak oni tomu říkají, toner vlastně, tak úplně zjistíte, jak ta pleť je příjemně hebká, uklidněná, nikde vás nic neštípe, nikde vám nic nesvědí. Je to, jak kdyby vám někdo napumpoval do té pleti prostě vodu nebo něco blahodárného. Mám pocit, že tu pleť mám šťavnatou, vyživenou, nevysušenou, nemám problém s tím, že by mě během dne pálila, štípala, že by mě táhla někde. A vidíte, že často měním make-upy, často měním podkladové báze, takže pro vás dělám make-up, ale nestalo se mně, že by se mě někde něco na té pleti udělalo, že by mě někde něco právě alergizovalo. Ještě se na to mrkněte, poslechněte si podcasty, ty jsou moc zajímavý a je tam spousta řečeno toho, co byste se třeba chtěli zeptat. A já se budu těšit zase příště na nějaký video, který pro vás nahraju. Mějte se hezky, hezký večer, protože už je večer, už je tma. A já se jdu něco najíst a jdu se podívat na video, abych vám to mohla nastříhat. Tak jo, a moc děkuju za sledování a pokud by se vám videa líbila, dejte like, dejte odebírat, sdílejte moje videa, protože tak se to dostane do povědomí širší veřejnosti. I možná některá žena v našem věku bude ráda, že může sledovat moje rady a moje rady nejen s make-upem, nejen s pečující kosmetikou, ale rady třeba co se týče vlasů. Tak jo, děkuju, mějte se moc hezky.